Ahoj všichni, tady Majen a já vás vítám u nového videa ze hry Star Stable Online. Dnes tu nejsem sama, ale je tu se mnou Riley Pinewin. Ahoj. A my jsme se rozhodli, že spolu půjdeme nakoupit staré morgánky, kteří nám budou odcházet. No nevím, kdy tohle video vyjde, každopádně odchází 21. Tak pokud to vychází později, tak už je bohužel nemůžete pořídit. Je nám to líto, ale nedá se nic dělat. Tak hlavní důvod, proč tady dneska jsem, je ten, že já osobně považuji tady tyto koníky a zejména tady tohle koníka s tou žlutou hřívou za vůbec nejhnusnějšího koně ve hře a takovouhle příležitost jeho koupy s Mayen jsem si nemohla nechat ujít. Přesně takže tak. Na něho se velice těším a vlastně nakupovačku u mě uvidíte zase u mě na kanále. Přesně tak, přesně tak. Ježiš, teď se mi to nějak seklo, bože můj. Každopádně u mě si nakoupíme koníky ke mně, logicky. A na videu u Riley mě najdete taky a tam budeme kupovat koníky k ní, takže pokud chcete vidět, které všechny morgánky si koupí, u mě asi není úplně překvapení, že budeme kupovat všechny, ale pokud chcete vidět, které si koupí Riley, tak šup k ní na kanál a nezapomeňte jí tam rovnou nechat i odběr, protože si to zaslouží. My jsme se tady s Riley chytli za ruku, protože nákup těchto koní je emočně velice vyčerpávající, takže se potřebujeme vzájemně podporovat. Je tomu opravdu tak. A no začneme asi teda rovnou s tímhle absolutně nejošklivějším koněm na Star Stable Online. My jsme se tady na tom shodli, že si tenhle titul zaslouží jako nikdo jiný. A myslím, že už mu ho nikdo nevezme. Nikdo, nikdy. To prostě jako není možný, abyste vytvořili něco horšího, než je toto. Je to tak, jako kdo navrhoval prostě koně? Jakože OK, to tělo je prostě jako tmavě hnědý, jo, dobrý. Ale jako ta hříva, jako koho to napadlo prostě? Že to je dobrý nápad tohle? Prostě ne. Koho? Fakt to nechápu. Mně jako ještě napadlo, jestli oni tu hřívu nepřehodili s tím žlutým, že tu hnědou třeba chtěli dát tady tomuhle, co je do hnědá, tu žlutou tomu žlutýmu, protože jako to je tak, to je prostě jako humus normálně. Jako prostě, co to je? Jako smysl by to dávalo, asi. Potom by ty koně možná nebyly až tak jako oškliví. Pokud se vám někomu líbí, tak se vám fakt jako moc omlouváme, jo, ale no ne, prostě. Takže můžeme dát anketu. Líbí se vám ti to koně? Ne. Dáme vám anketu. Tak schválně uvidíme. Uvidíme, jak dopadne. Jsem fakt zvědavá. A teď zjistíme, že jsme divní jenom my a to bude teprve. No. Já jsem jako přemýšlela, co tenhle koník si odnese za jméno. Bylo to velmi těžké, protože jsem nechtěla plýtvat žádná svá hezká jména, žádné své hezké typy na něj. Takže jsem se rozhodla využít něco, co už mi v seznamu leží strašně dlouho. Jakože fakt moc, moc dlouho. A zase jsme si z toho udělali klasicky, jak jinak než takovou menší sérii a za pomocí tady Riley. Jo. A tenhle koník, protože je absolutně prostě nejhorší z nich, pardon, ale fakt je, tak já bych ho ideálně vůbec nechtěla, ale bohužel odchází, je to limitka už teď, takže se nedá svítit. Už tady prostě nikdy nebude, tak, musíme prostě být rádi. Ano, přesně, prostě ho musím mít ve stáji. Ale zároveň ho tam nechci mít, jo? Takže jeho jméno je takový kompromis pro mě samotnou. A tento koník se bude jmenovat Homeless, protože je prostě bez domova, já ho budu vlastnit papírově, ale prostě ho nechci, jo? Takže chci říct, že nikdy neuvidí vlastně světlo stáje a bude prostě odsouzen na padoku do skonání. Přesně, přesně. Jestli se mi někdy, třeba tak jako v 80 letech, podaří vytrénovat všechny koně, tak tohle bude jediný kůň, který prostě bude mít jedničku. Protože odmítám na toho koně sedat. Odmítám to. Absolutně ne. Takže ho koupíme, ať už na něj tady nemusíme koukat. Tak. No pojď.
A přitom on, kdyby měl fakt jenom jinou hřívu, tak jako není až zas tak hrozný, jo, ale ta hříva a... No, jakou jsi mu dala? Ty jsi mu nechala tu originální? Hele, nechala jsem mu tu originální, protože nebudu za ně utrácet víc Starcoins, jako. Mm. Ještě to jako... Už tohle je moc. Už tohle je moc. Tak, je čas jít na dalšího koníka, jak ho koupíme. Teď, Riley, co myslíš? Já bych šla cestou dalšího největšího zla, což je teda ten žlutej. Ten žlutej, okej. Okay. To zní, ježišmrát. Prostě, co to je? Nevím, je to plesnivý sýr, je to omeleta, kdo ví. Tyjo, ale mně se tam teď překlikávají sami hřívy, jako. To nechci, úplně jsem koukala na tu cenu. Jo, mě říkám, taky no. 279, to jako je divné, to jsem jako nechtěla. To nebylo tak drahé a normálně samo se to tam dává. Oni mě chtějí obrat o ty každý... Starcoiny, chápeš to? No, protože každý má ze základu nastavenou jinou. To je ten problém, víš, že někdo má ty... Nebo ne? Nemají, že je tam taky úplně přehozený. No je to úplně divné, no. Vůbec to nechápu. Co se tady jako snaží udělat? Jako? Ne, takhle. U každého koně jsou ty hřívy na výběr v jiným pozadí. To znamená pořadí. Když dáš u jednoho víš, třeba první, tak to je ta zadarmo. A u dalších ale je to vlastně změněná, jakoby. Jo, aha, ježiš, to je stupidní, bože. Jo, oni jsou zloději normálně. No jako, kdy jo, takhle se nás prostě snaží obrat o 19 Starcoins, jako? Mm. Neskutečný. Neskutečný. I to potřebujou asi, no. Má nějako... Mám chuť si vás nekoupit, ale musím si vás koupit prostě, takže... Ach jo. No. Tenhle koník. Protože je stejně tak, jako ten předchozí, absolutně. Ježišmarja, já jsem hrozně negativní teď. A bože, tohle video je strašně negativní. A nevadí. Takže, protože tenhle koník je stejně nezajímavý, stejně ošklivý. A... Stejně prostě špatný, jako ten předchozí. Tak. je to přesný opak prostě prince Krasoně, takže Prince Charming. Což znamená, že tenhle koník nebude Charming, ale abychom dodrželi naší sérii, tak to bude Charmless. Ano, Charmless. Úžasné. Kupujeme. Takzvaná Nicka. Takzvaná Nicka. Ano, přesně tak. Já myslím, že úplně dokonalý nickname pro tohohle koně a na to, že těm koním normálně nedávám přezdívky, tak tohle je perfektní a tomu prostě zůstává, takže... Takže to bude holčička. Jako, že by to byla holčička? Micka. Jo, Micka. To je skoro jako Micka. To nemůžeš přirovnávat k Micce. Já vím. Můj děda má všechny kočky Micky třeba. Všechny kočky se jmenou Micka. Univerzální. Jo. No, ale je fakt, že jako, no, Nicka je perfektní pro něj. To je úplně skvělé. Ježíš, kaž by to šlo dávat. Nikdy mi úplně bych mu dá Nicka. To je krásné. Tak jo. No, další na řadě, když tak půjdeme od toho nejhoršího k nejlepšímu, tak se tady nabízí teda tento ryzáček. A... Jupi! A my jsme tady s Riley jako před chvílí debatovali o tom, kdybych teda jako vybírala těm koním pohlaví, tak jaký by jako byly. A shodli jsme se na tom, že vlastně všichni ti staří koně vypadají jako chlapci, takže to jakoby nás nikam moc neposune. Ale tím, že jako asi, nevím, jak to říct, jako nejhorší, asi ne jako nejhorší kuň, kterého můžete mít, ale takové jako největší koňské svinuchy, když to jako řeknu, tak jsou většinou rezavé klisny. Prostě, jak máte rezavou klisnu, tak Bůh s vámi. A protože to je klisna, to jsou fakt strašná jména, oh bože. Protože je to teda klisna, tak dostane jméno Boles. Interpretaci už nechám na vás samotných. Jo, nebudeme to tady více rozebírat. Radši. Kdo neumí anglicky, tak prostě ji budeme říkat bolinka, jo? Tak se nám to líbilo, takže proto. Jo, přesně, bolinka. Nická bolinka, to je úplně krásná jména. A ten homeless, počkej, ten homeless bude mít jako přezdívku.
No. No, tak jako homelessák homie. Prostě se homie. No, homelessák. Hej, homie. A homie, to je prostě jako typický americký slang, prostě někde z Bostonu, víš? Takže asi... No jenže tam to ale znamená ten opak, že jo, homie, no, jasný, jako no. Od toho, že to je nějaký kámoš, který ho chceš doma, tohle to doma nechceš. Jako ne, no, ale tak... Tak prostě homelessák, no. Hmm. Jako, nenapadá mě nic jiného asi. Zálesák. Zálesák. Jako je fakt, že asi mu nezbyde nic jiného, než jít v tom lese, jo? Takže, no. Takže by to asi docela odpovídalo. Takže tak. No. Každopádně se přesouváme asi k jedinému koníkovi, který se mi reálně líbí z nich. A to je tento. To je tento tutínek. Ten se mi fakt líbí. Jo. On má strašně krásný kukuč. Má takové až jako fialové oči skoro, jo. Já jsem teď vytáhla potíka, to jsem nechtěla. Ale chtěla jsem, že ho držím potom hod. A jo, tak spíš takové jako do červeno fialova, no, mi přijdou. Jakože jsou hnědý, ale prostě mají takový zvláštní odstín. Nevím. Mně se líbí ta jeho srstní, je taková celkem jako propracovaná, jakože ne úplně čas blízka, ale jo, jak tam má různé ty odstíny, jakoby teplavé, tak to mi přijde úplně super. Yes. On vypadá tak jako trošku jako karlík. Jakože vypadá... Jo? Že... Přijde tím mě teda ne? No, jakože to bříško, že má takové jako chlupaté. A vypadá, jak kdyby ho dlouho nikdo nehřebalcoval třeba. To je ono. Ale... Jakože aj takové trošku špinavé. Yes, ano. Ano, přesně. Jak tak se... chceš ho pojmenovat jakože jako špinka, nebo? Špinka. Hele, špinka, ačkoliv to zní jako strašně cool. Špinka, ty špinka. To byl nějaký herec nebo režisér, ne, špinka? Mě to hrozně říká, tyjo. To teda nevím. No, každopádně, tenhle koník, když se prostě podíváte na ten jeho kukuč, tak já v té jeho hlavičce prostě nevidím absolutně nic. On... Prostě vypadá, že má úplně vymleto, ale toho dělá strašně rozkošným. Jo? To se mi na něm tak jako líbí. On je prostě takový ťutík, takový ňouma. A zase tam mám tu špatnou hřívu. Bože, nebudu za to platit navíc. Absolutně ne, jako. Tak. Tak. No a jelikož ten koník prostě v hlavě nic nemá, tak bude brainless. Jo, prostě je tak úžasný, že dokáže žít bez mozku. A... Je prostě brainless. A je to brainless, a.k.a. špinka. Tak. Takže. Špinka. Tohle video je strašný chaos. Bych jenom jako chtěla říct. To je fakt jako... Ale co chaos? Hlavně jako berte to s nadsázkou, jo. Prostě děláme si z toho srandičku a... Přesně. Prostě ne všichni koně jsou pěkní, no. Takhle je to prostě. Přesně tak, přesně tak. A já upřímně... Mám prostě hrozně ráda dávat těm koním, kteří se mi fakt jako nelíbí a u kterých mi jako nevadí, že nebudu mít nějaké pěkné jméno a úplně na nich jako neplánuju nějak moc jezdit, tak mi vlastně vůbec nevadí, že mají taková jména trošku jako hloupoučka a tak. Je to takový můj způsob, jak si jako hrozně ulevit a udělat si z toho srandu a to sesko potom zase brát tak jako s nadhledem a vždycky mi to jako zlepší den, no, takže. Jasný, však srandy je potřeba. Přesně, přesně. No. Takže máš všechno nakoupeno, co jsi chtěla? Takže asi mám všechno nakoupeno, jakože nechtěla jsem to, ale už to jako asi bude teda, no. Asi jo. Z nakupovačky Morgánku by to tedy bylo vše. Opravdu to video prosím berte s nadhledem, je to fakt jenom legrace, i když ne možná vtipná, ale prostě to tak jako je, hold, ne každý jsme vtipný, že? Já doufám, že sám video ale i tak líbilo. Pokud ano, tak mi tedy nezapomeňte zanechat like, případně nějaký hezký komentář, určitě i odběr, aby vám neutekla žádná další videa. Nezapomeňte taky navštívit kanál Riley, kde uvidíte naší druhou nakupovačku, nebo respektive nakupovačku, kde si Riley bude kupovat tyhle krásné koníky.
Krásné, už se moc těším, ano, ty jo. Ano. Takže doufám, že vás uvidíme i tam. A my se uvidíme někdy příště. Mějte se moc hezky a ahoj.